Jakmile zvládáme techniku úderu v přední i zadní části kurtu, přecházíme k pokročilejším úderům, což jsou zadržené údery. Vychází z jednoho principu, naznačováním pohybu. Naznačováním pohybu tělem, naznačím a jdu někam jinam, anebo naznačováním pohybu rakety, naznačím úder do jednoho rohu a zahraju do druhého. Mezi nejčastější finty v badmintonu, dle mého názoru, patří tzv. Gádeovka, neboli Gádeo finta, která vychází z naznačeného kraťasu do kříže, následována prohozem po lajně do zadní části kurtu. Druhou je reverse slice drop, kde hráč zahrává v zadní části kurtu naznačený clear po lajně s meč křížem, ale konečný úder z toho je drop po lajně. A pak je zde mnoho dalších triků, které můžete sledovat právě teď.